Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place. Tak čau lidi, teď se ukážeme dát skina do Minecraftu. Takže jdeme na minecraftskins.com. Tam si vybereme, jen si vybrali tak Monster Energy Jet Kit, dáme tohle, aby jsme to mohli stáhnout. Takhle stáhne se nám to, zmenšíme si, dáme si na plochu. Jste mi věřili, že teďka mám Batmana skina. A pak tam bude ten monster. S mikinou. Tak. Pípneme. Tak si vidíme, dáme procento a tak procento podle Minecraft. Dám bin. Tady otevřem pajku. Dám otevřem Reveneraru, tam si najdeme mob, takže najdeme si kar, to vymažeme. Vymažet soubor. Tak to se vymazalo. Teďka si tady to ten Monster Jet Kit, teďka si přejmenujeme na kar. A hodíme to do toho. Až tam dvakrát kar, takže to vymažu. Tak. A už by to mělo fungovat. Tak se jdeme podívat. Doufám, že mi to bude fungovat. Dáme třeba tohle. A mám ho. Víte? Je to jednoduché, ale jenom škoda, že to nefunguje v multiplayeru. To můžete mít na těch serverech VIP, nebo to tam koupený. Tak, naschle lidi.